Dobrý den, vítejte u zpráv z regionu. Mikroregiony Dolního Polšavy strávili společný den v Popovicích. Představitelé měst a obcí si pro své občany připravili den plný sportovních aktivit a folklorního programu. Starostové a občané mikroregionu Dolní Poolšaví se sešli v Popovicích, aby si v místním amfíku Bukovina užili zábavné odpoledne. Na programu byla nejen vystoupení folklorních souborů a pěveckých sborů, ale nechyběly ani sportovní soutěže o pohár mikroregionu. Doufám, že se to lidem zalíbí a že budeme v tom pokračovat. A je to také první akce našeho projektu Centra společných služeb, protože mikroregion Dolní Poolšaví se zapojil do projektu Svazu měst a obcí. Cílem projektu je vytvořit společné centrum, které bude pomáhat nejen představitelům měst a obcí třeba s administrativou, ale v případě dotazů bude otevřené i pro občany. Hlavním takovým naším cílem je vytvořit cyklostezku Dolním Poolšavím a na tom budeme hodně pracovat. A začít pracovat na nové cyklostezce mohli starostové už v rámci společného setkání, kde byl na podobné diskuze prostor. Toho využili i občané Podolí, kteří neváhali a dali jasně najevo své názory ohledně nedávného svrhnutí starostky. Cílem setkání ale bylo hlavně ukázat bohatství, které mikroregion nabízí. Máme tady šikovné, pracovité lidi, kteří se také umí dobře bavit a to je, si myslím, že to nejlepší bohatství. A k bohatství mikroregionu bez pochyby patří i folklor, kterým celý program překypoval. K poslechu hrála cymbálová muzika Vinár. Ta doprovázela nejen soubor Popovian, ale i dětský Veleťánek. Vystoupily i Podolské Frišky nebo kapela Děvčice. Letošní svatovavřinecké hody v Hluku se nesly v duchu oslav. Místní mužský pěvecký sbor totiž slavil 45. výročí. Popřát mu přišly pěvecké sbory z okolních vesnic. Opět po roce se v Hluku konaly už tradiční svatovavřinecké hody. Letošní program ale nebyl jen o hodové zábavě. Sobotní večer v parku u tvrze patřil mužskému pěveckému sboru. Ten totiž slavil 45. výročí svého vzniku. Bylo to pro nás zachování, jak se říká, dědictví otců. A já si myslím, že každý národ by si měl to dědictví otců vážit. Ladislav Soviš má 77 let a členem mužského sboru je hned od jeho začátcích. Zpěv je jeho vášní a i přesto, že věkový průměr souboru je 72 let, chuť do zpívání nikomu nechybí. Když chlapé večer zpívali, okénka se otvírali, potom šli za galánkama, takže to byla paráda. Tak by to mělo být i do budoucna. Já myslím, že to je ta zdravota toho národa, to je ten život a nemusí mít tolik peněz, ale musí mít chuť do života. A kde ta chuť do života zaznívá, to je v těch písničkách. A těch mužských sbor naspíval více než 200 a třeba ještě jednou tolik. To jim přáli i pěvecké soubory, které oslavencům přijeli nejen zanotovat, ale hlavně pogratulovat. Mezi pozvanými byl třeba i soubor z Dolní Němčí, Ostrožské Lhoty, Ostrožské Nové Vsi nebo Boršic u Blatnice. Moravské chodníčky folklorní setkání má v Napajedlích už 16-letou tradici. Letos se v areálu nového kláštera představilo 14 souborů a 3 cymbálové muziky. Folklorní soubory národopisných oblastí ze Slovácka, Valašska a Hané se sjeli do Napajedel, aby si užili společné setkání při konání už 16. ročníku moravských chodníčků. Akci před lety vymysleli členové místního souboru Radovan. Zveme vlastně vždycky zástupce tady těch regionů. Jinak jsou to vesměs naši kamarádi, anebo hledáme i na internetu soubory, které tady nebyly, aby se vystřídali, aby jsme dali možnost i širšímu okolí a mohli se tady prezentovat. V rámci programu vystoupila celá řada souborů, nejen místní Radovan a Radovánek, ale třeba i folklorní studio Buchlovice, Okluky z Hluku, soubor Sazovice nebo Chasa ze Spitihněvy. Na nádvoří nového kláštera se tak celé odpoledne zpívalo a tancovalo. Minulý rok bylo tady to nádvoří právě v rekonstrukci,
tak jsme tuto akci pořádali na nádvoří radnice a letos máme tento krásný prostor, máme nové pódium a prostor je takový čistý, vleze se sem spousta návštěvníků. Jen v sobotu tak areál nového kláštera přivítal více než 350 návštěvníků. Moravské chodníčky se totiž za dobu svého konání staly tradiční akcí, která má věrné diváky. Ti mohli shlédnout vystoupení nejen dětských folklorních souborů, ale i pěveckých sborů nebo tanečních skupin. Po skončení klasického tábora vyrazil Dům dětí a mládeže Strážnice na základnu Littner ještě jednou. Tentokrát připravil soustředění pro malé sportovce. Florbalisté Strážnického Sokola a miniházenkářky z oddílu Domu dětí a mládeže se účastnili tábora na základně Littner u Bzence. Do lesů Moravské Sahary jezdí každoročně, aby před začátkem sezony nabrali síly. Je to sportovní soustředění, tak se soustředíme na dvoufázový trénink. Dopolední trénink, 2 hodiny, florbalisté dokonce jezdí do Strážnice, do tělocvičny. My to máme spíše tak jako fyzické, uvolňovací, na nohy, na ruce, posilovací, aerobik a odpoledne máme balon, jo? Práce s míčem a tak dále. Mezi tím máme vlastně ty hry. Z oddílu miniházené přijeli na tábor především dívky, ale i několik chlapců ve věku od 5 do 11 let. Florbalisté byli jen o málo starší. Jsme tady nejmladší LFci, to je třetí třída od třetí třídy do 8. A nejlepší je to tak, že nám sem jezdí i do tělocvičny extraligoví hráči, florbaloví. Odpoledne máme fyzičky s profíkama nebo svoje fyzičky a je to i na smelení kolektivu. Trénink dopoledne a pohybová hra po obědě dali samozřejmě mladým účastníkům tábora pořádně zabrat. Zkušení vedoucí tak museli poznat, kdy je čas na zvolnění tempa. Důležitá byla pro sportovce i dobrá strava. Máme výbornou kuchyň, výbornou kuchařku a myslím si, že si to tady děcka užijou jenom po taky, ale taky se dobře nají. V minulých letech býval tábor podstatně větší, ale letos ho odřekla další skupina florbalistů, takže se ho zúčastnilo 40 dětí. Noblesní degustace zámeckých vín čekala v sobotu 13. srpna na návštěvníky zámecké zahrady v Bzenci. Představila se tu vinařství ze 7 zemí, která mají ve svém názvu Chateau. Vinařství, která vyrábějí své produkty na zámku a můžou se tak pyšnit přívlaskem Chateau, se už po třetí představila v zámeckém parku ve Bzenci. Zdejší zámecké vinařství sem letos pozvalo 14 ze 7 zemí. Mezi ty vlastně domácí je to vlastně my, zámecké vinařství Bzenec, pak jsou tady Chateau Mělník ze Slovenska, je to Chateau Topolčanky a Chateau Modrá. Zajímavostí jsou rakouské vinařství z Wachau, domene Wachau, z Německa jsou to z oblasti Rheingau, Kloster. A zajímavostí taky možná jsou je tady italské vinařství Villa Antinori, což je staré rodinné vinařství, kde vlastně už působí po 26 generací. Dneska jsme doniesli alebo priniesli ukázať vínka, alebo teda dať aj ochutnať vína z našich vlastných viníc, ako je třeba z Rieslingrinsky, s ktorým sme získali ocenenie, alebo teda máme umiestnený v Národnom salóne vín Slovenskej republiky, krásne rulanské šedé, Sauvignon, takisto máme tu svetového šampióna z Ľubiany, Cabernet Sauvignon Rosečko 2015 neskorý zber a taktiež dvoch slovenských novošlachtencov Hron a Nitria. O tom, že na zámcích vzniká dobré víno, svědčí úspěch pořádajícího vinařství, které využívá staré zámecké sklepy ve Bzenci. Za minulý rok získalo titul vinařství roku, jak ve své kategorii, tak v absolutním pořadí. Cena vinařství roku, nebo ten titul, je ocenění za nejenom kvalitu vín, ale za taky práci v rámci vinařství jako ve vinici, v rámci obchodu, v rámci marketingu. Takže to taková ocení celoplošné za celou práci. Návštěvníci dostali na uvítanou sekt 1876, což je rok, kdy bzenečtí vinaři poprvé vyrobili šumivé víno. Pak se mohli rozejít po parku a v příjemném prostředí chutnat nejen domácí vína, ale třeba i německé rizlinky, rakouské veltlíny, vzácná toskánská vína nebo nové slovenské odrůdy. My sem jezdíme od prvního ročníku a první ročník nás tak nadchl, že prostě nemůžeme žádný další vynechat. My to už tradičně chodíme po pořádku pěkně, jedno po druhém a pijeme to, co nemáme ve sklepě. To znamená sauvignonky, tramínky, protože rýňáky, bílou burbundu a takové to máme, takže ze zvědavosti. Akce s názvem Vína ze zámku ve Bzenci na zámku pomohla rozšířit obzory a zpříjemnit odpoledne mnoha milovníkům vína i návštěvníkům bzenecké pouti.
To je z regionu pro dnešek vše. U dalšího vydání se těším zase příště. Na viděnou.